Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. My společně dneska vyzkoušíme tuhle sadu z Pooky Potato Buddies. Já už jsem vám to ukazovala v jednom z minulých videí. Vlastně si vymodelujeme tělíčko a potom budeme přidávat tyhle plastikové dílky, jako například tyhle nožičky nebo tyhle kozačky čarodějnice. Kromě toho jsou tu vypoulené oči v různých velikostech. Tohle to je opravdu velikánské a já si do toho teď pustím. Chtěla bych si jako první vytvořit tuhle mumii, co je na obrázku. Nejprve vezmu tuhle zelenou modelínu. Už tady mám nachystanou podložku, která v téhle sadě taky byla. Té modelíny použiju zatím jenom půlku, kdybych chtěla modelovat ještě nějaké další strašidílko, ať mi něco zbyde. A teď si tu tedy vyválím takový váleček. A to je tedy tělíčko té naší mumie. A to teď nasadíme na tyhle nožičky. Tím pádem už nám nepřepadne a ještě ho můžeme dodatečně doformovat. Tak, tělíčko s nohami máme hotové. A každá správná mumie má ještě zbytky obinadla. A to si teď vytvořím z téhle bílé modelíny. Nejdříve si to vyválím tímhle válečkem. Tenhle nožík v sadě byl a já jim modelínu nakrájím na proužky. Než mumii zabalíme do obinadla, dáme na ní oko a pusu. Už teď tady figurka vypadá hodně legračně, trošku jako kyklop. A k tomu ještě přijde tahle pusinka se zaječími zoubky. Figurka vypadá každopádně hodně legračně a teď ji zamotáme. A takhle je moje figurka hotová. A protože mě to bavilo, tak si vytvoříme ještě jednu. Tentokrát vezmeme oranžovou modelínu a vytvarujeme do koule, protože z ní budeme tvořit dýni. I k téhle figurce máme plastikové dílky. A nemusíme ani hodně modelovat. Vytvarujeme tedy tu kouli a potom tím nožíkem do ní vyrijeme ty rýhy. Tyto tedy trošku vypadá jako míč na basket, ale ještě jsme nepřidali oči a pusu. To uděláme teď. Teď už chybí jenom šťopka, tu udělám zelenou. A tohle jsou moje hotové halloweenské figurky, tedy ta zombie a jednou ta dýně. Jestli chcete vidět ještě nějaké z těch dalších figurek, to mi napište do komentářů. To bychom si pak ukázali v jednom z příštích videí. Pro další videa navštivte můj kanál, tam můžete odebírat zdarma. A já se každopádně těším na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.